No a je fajn, že když žáci a žákyně a studenti školy něco umí, tak to také předvedou. Čili v tuto chvíli, dovolte, muziku máme, myslím, napísanou. No a máme tady šikovné studenty, stejně jako první vystoupení, jeden ze studentů bude, to ještě nejsou oni tady, to jsou pozdílci, jo. Jeden ze studentů bude žákem školy, dovolte, abych za základní školu spojenců přivítal Jakuba Pozdíška s partnerkou Ester Dostálovou ze základní školy Hálková. Zatrvé naši bratři na východ od nás, co říkají, je to družba. Čili spojenců Hálková. Vypadá to úplně nádherně. Tady bych doporučoval, jak jsem předtím říkal u toho hip-hopu, že tu budeme tak nějak jako v těch půl druhé ráno, takže tak nějak pojede. Tady bych doporučoval moc nekopírovat, protože byste mohli spadnout. Jo? Tak ať nemáme nějaký rodičovský úraz. Samozřejmě nesmí to urazit, kdo chodil do pokročilých taneční, už jsem viděl, že vám to některým docela jde tady, tak uvidíme, jestli byste zvládli něco takového, jako tenhle ten skvělý pár. Dáme si první tanec a já vám o nich povím potom něco po první části ukázek. Jak vidíte, dáma má dlouhé šaty, není skoro nic vidět, kromě ramen, a proto jsou to standardní tance. Podíváme se na první ukázku a to bude válc. Jo, to je úplně jasný, no, že jo?
No tak teď se nemůžu ptát, že ty jsi zaujatá, protože jsi tanečnice samozřejmě, jo? Tihle dva mladí lidé spolu tančí 4,5 roku a tančí v tanečním klubu Olymp Olomouc, jeden z nejznámějších tanečních klubů, co se týče právě standardu a latiny a také nejúspěšnější. My si dáme tanec druhý, Kubo, co to bude? Tango. Tam je teplo teď v Argentině. Teplej než u nás, ale to se přijde postupně. Tak mrkněte se na to, jak vypadá takové tango. Se v tom tangu objevovala taková strašná věc a sice jak oba hodí tou hlavou, prosím vás, pánové, to bych doporučoval neskoušet, jestli nechcete potom tu taxiku jako se dívat jenom doprava. Vidíte, jak se jmenuje tady, jo, to má nějaký zvláštní název, napízí, kdo mi říká, jak se jmenuje ta figura, kde oba udělají raz, dva. Vy někdo stane, jak se jmenuje? Nevíte nám to? Jak? Zásek je hezké slovo, ale není to tak? Nevíte to? Chlapí automobil se na to šlape levou nohou. Tady mají automat. Je to takzvaná spojka. Tak se vás, my jsme v té škole, tak jsem vás poučil. Já jsem vždycky chtěl být pan učitel. Je to takzvaná spojka. Jo, ale my si teď dáme podání Kuby a Ester, mimochodem Kuba je 9. čili končí tady letos, je to tak, a Ester na Hálkové, která přidá, taky 9. přidá. Takže 2 deváťáci z tančního klubu Olymp nám předvedou krále čtvrtečních tanců, neboli valčí.